jsem člověk, který ho pambu neobšťastnil tím, že by uměl dobře tancovat a nějak jsem to mládí zanedbal. A to není to hlavní. Já nemám rád plesy kvůli té hlasitý muzice. Hlasitou muziku mám taky rád, ale na koncertě a takhle, když si mám s někým povídat, tak mě to dělá za půl hodiny hrozný problém. Tak to je ta hlavní příčina. Jinak jsem tady potkal strašně prýma lidi a dokonce pár známých z nemocnice, takže jsem si to i tak užil. Šlo by srovnat politiku s tancem? Ve víru vášní. Zdá se mně, že jich je v té politice až zbytečně moc.